Takže toto video bude o beatboxu, akorát, že tentokrát, protože toto je první video, které dám na YouTube, a proto neukážu jak na to, ale ukážu, co umím já, co jsem se naučil já zhruba za půl roku, za rok. No, protože nechci zbytečně říkat, jo, že třeba jo, za týden to, za měsíc to a rozebírat to, takže ukážu to, co jsem se naučil. Jako někomu to trvá jinou dobu. No, třeba kamarádovi tak to trvalo zhruba rok. No, jeho bráchovi 2 roky. A mě to jakože ani já to přesně nevím, no, jak už to dlouho něco umím. Takže první pustím, od koho se to učím. Takže Beats oči. Takže toto už je takový ten spíš profesionálnější. No, takže co jsem se naučil já, takže no, majáky neumím vůbec, jo. Jo, neumím to vůbec, ale třeba jakože taky to je těžké pro toho, jo, kdo umí třeba sotva, jo, nebo ale takové moje nejoblíbenější, tak je asi toto. Toto. A ještě mám takové moje oblíbené. No, tak říkám, taky se to pořád učím. Taky se to učím furt. No ne. Akorát, že já, když mám strašně sucho v krku, tak nedám ani no, takže moje oblíbené jakože v příštím videu ukážu jak na to a co umím dál, protože fakt, že toto je první video, takže snažte se, učte se, komu se to bude líbit, tak přidávejte komenty a samozřejmě můžete i odebírat.